V podstatě je tohle z toho a pravidla ligy mám u sebe. Prosíme ještě ty zúčastněná družstva, aby nám nosili přihlášky sem k časoměře, ať můžeme provést za 5 minut nebo za 6 minut zahajovací nástup. Končí na můj povel pozor, velitelé vyrovnat. Příjemné, dobré dopoledne, vážený pane senátore, vážená paní starostko, vážení hosté, vážení přátelé požárního sportu. Dovolte mi, abych vás přivítal v naší obci Krkové Lázně. Přivítal vás při příležitosti pořádání 20. ročníku pohár starosty obce Krkové Lázně. Je tady s námi i první starosta porevoluční, pan Gazda, který vlastně tuto soutěž zahajoval. Já už jsem pak pokračoval pouze v jeho šlépění. Dřív než předám mikrofon panu senátoru Jílkovi, který vás chce také pozdravit, chci jenom připomenout, že naše soutěž je bohatě dotovaná poháry všech významných politických a vládních představitelů České republiky. Mimo jiné poháry na dnešní soutěž zaslal prezident republiky pan Václav Klaus, předsedkyně poslanecké sněmovny parlamentu paní Němcová, předseda vlády Petr Nečas, mnozí ministři, minister kultury, ministerstvo pro místní rozvoj, ministerstvo financí, ministerstvo zemědělství, všechny poháry jsou zde vystavené. A nyní bych předal slovo panu senátoru Jílkovi. Takže dobré poledne. Počasí se vydařilo, není to jak předloni, že zase jste si ho vybrali. Jsem rád, že vás tady teď tolik. Chtěl jsem připomenout, že Krkové Lázně a vaše soutěž zná každé ministerstvo teď. Když zháním ty poháry nebo připomínám si, jestli na to nezapomněli, tak opravdu si každý pamatuje, že do Krkové je potřeba buď něco postat nebo se aspoň omluvit. Takže díky hasičům obec znám někdo, pane starosto, malou krámu, kdo se tímhle může chlubit. Jinak vám bych chtěl popřát co nejhorší výsledky. Perovou soutěž, ať se nikomu nic nestane. Takže děkuji panu senátoru Jílkovi. A nyní bych poprosil pana Pavla Krátkého, starostu sboru dobrovolných hasičů Krkové Lázně. Pavle Krátký, prosím, přijďte. Vážení přátelé, mám milou povinnost, že jsem požádán sborem dobrovolných hasičů, abych panu Pavlu Krátkému předal milý dárek za 50 let práce u sboru dobrovolných hasičů v obci Krkové Lázně. Soutěž je zařazená do soutěže Hasičské ligy v Hradě, jo? Tam jsou dány taky ostatní nějaké informace, spoustu z nás se známe, víme, jak to tam chodí na té Hasičské lize, takže si myslím, že nějakých velkých dotazů k vlastně materiálům a jakým způsobem ta soutěž bude probíhat, nebude. Teďkonc, co se týká pořadatelství, takže my zařadíme ty veterány vlastně asi jednokolově z toho důvodu, že jsou nahlášeni jenom jedny.
To bude, co je výhoda? Počkej, jak to je, to se nemám tři. Prosím zúčastněná družstva, aby nám tady ten prostor trošku opustili a vyšli trochu dál. Věda, jestli nevyhraje. Šest? Dej sem. Další družstvo. Provedení požárního útoku. Budeme zase točit kolem štěstí. Připravte si losy všichni. A vyhrává číslo 27. To máte 27. No, jsou tady, no, tak si teda najdete, jo. Prosím vedoucí družstev, aby zorganizovali svá družstva k slavnostnímu vyhodnocení. Jsem strašně rád, že teda jste nás navštívili v takovém hojném počtu. Nečekali jsme tolik takovou velkou návštěvu. V posledních letech to bylo tak, že prostě ty soutěžní družstva sem k nám přijeli, ale já vás všechny chápu, je to k nám kus cesty. Takže vám díky. V kategorii veteránů se na prvním a jediném místě umístilo domácí družstvo Lipová Lázně dosaženým časem 26,46. Poprosím zástupce, kteří běželi. Putovní pohár je pouze na rok.
A jak to dopadlo v kategorii mužů? Začneme teda zcela nečekaně od prvního místa. Na prvním místě a putovní pohár a věcné ceny Hrabišín B, okres Šumperk, dosaženým časem 18.75, prosím zástupce. Dosaženým časem 19.18, domácí družstvo Lipová Lázně. Takže když vidíme, jak to dopadlo u domácí, vždycky vás poprosím, aby vás tady přišlo víc. Na třetím místě, časem 19.31, Hrabišín A, okres Šumperk. Dosaženým časem 19.58 Janovice, okres Bruntál. Na pátém místě dosaženým časem 19.63 Maršíkov, okres Šumperk. Takže já bych vám chtěl za domácí pořadatelé popřát hezkou cestu domů. No a my vám slíbíme, že se polepšíme s tím začátkem, jak to haprovalo, tak jako příští rok to asi nebude, no, snad. Zdravím vás, náš starosta. Takže soutěžní družstva. Pozor, naplnění poháru, rozchod.